Hlavní výstavou letošního 11. ročníku Smetanovy výtvarné Litomyšle se stala výstava Jeden svět nestačí. Expozice, instalovaná nyní v prostorách zámeckého pivovaru, představuje poklady umění 19. století ze sbírek Patrika Šimona. Je mi velkou ctí a potěšením, že jsem mohl být tady na zahájení této výstavy Jeden svět nestačí. A 19. století je stoletím velkých inspirací. Ač tam začaly mnohé problémy, jejichž dozvuky vnímáme i dnes, tak já sám ho podle svých znalostí pokládám za století dosud nevykloubené. Takže i v tom výtvarném umění lze vidět jakousi harmonii, která ruku umělce vedla. Výstava, kterou dnes za chvilku otevřeme, tak je v přímém dialogu s festivalem. Myslím, že nejvíc ze všech, zatím, co vůbec jsme měli. Protože je to totiž doba Smetanova. Je to totiž to 19. století, to složité 19. století, jak uvidíte sami, tak které je plné protikladů, které je plné cesty vpřed a zároveň velikých brzd, jako by se všichni obávali, co to všechno přinese, co přinesla průmyslová revoluce, co přinese ten ohromný pokrok. Podobně jako při loňské výstavě Paříž, Paříž, můžete i letos v Litomyšli spatřit klenoty ze soukromé sbírky, tedy obrazy veřejnosti jinak nepřístupné, které nejsou k vidění v žádném muzeu. Výstava Jeden svět nestačí představuje 50 děl předních středoevropských umělců kultury 19. století Rakouska-Uherska. Jedná se o výběr ze soukromé pražské sbírky sběratele Patrika Šimona, která dnes spravuje více jak 16 000 uměleckých předmětů a již dlouhá léta funguje jako institucionální partner mnoha domácích a zahraničních výstavních projektů. Co je vlastně spojnicí a smyslem výstavy Jeden svět nestačí? V tomto jaksi lehce triumfálním názvu se skrývá jedna obrovská epocha, která začala francouzskou revolucí a navždy změnila podobu i našeho světa. Pokračuje rozmanitostí různých stylových proměn až vlastně do období první světové války. Není to epocha, které bychom dokázali dát jednotný název, jako je renesance nebo baroko. A ve svém chaosu dokáže mít něco, co já považuji za podstatné a nebojím se toho slova. A to slovo je krása. Spojnicí všech uměleckých prací přítomných na této výstavě je právě krása. Unikátní koncept Smetanovy výtvarné Litomyšle přináší v každém ročníku jednu velkou titulní výstavu. K ní se přidávají další, pořádané převážně privátními subjekty, které si sami určují, co chtějí vystavit. Už dávno se v tomto projektu nejedná jen o doprovodný program operního festivalu. Budiš blahoslaveno jméno skutečně Mirka Brýdla, protože to byl prostě ten nápad a vždycky ten nápad je to nejpodstatnější. A to si všichni musíme uvědomovat, že prostě někdy je potřeba nejenom, že jeden svět nestačí, ale život bez nápadu nestačí. Prostě jeden prostý nápad doprovodit hudbu výtvarným projevem, který je úplně jednoduchý, tak se vyvinul skutečně v něco, co dopovídává, co dovysvětluje a co dává dopocítit ten samotný hudební zážitek, který v Litomyšli je. Výstavu Jeden svět nestačí pořádá obecně prospěšná společnost Smetanova Litomyšl ve spolupráci s nadačním fondem Bohemian Heritage Fund. Špičková díla 19. století budou ve třech sálech bývalého zámeckého pivovaru vystaveny jen do 6. července, tedy do konce letošního mezinárodního operního festivalu Smetanova Litomyšl.